Tylak neba je tahle parádní střední vrstva od Tylaku, kterou jsme si zase vzali na testování a teďka přinášíme jí recenzi. A možná se rovnou ptáte, proč proboha další kousek vyrobený z materiálu Polartec Alpha. A to odpověď je jednoduchá, protože i tenhle dává smysl. Tylak přistoupil k téhleté vrstvě hodně minimalisticky. A kombinuje zde pouze dva materiály. Tím základním, o kterém jsme už mluvili, je Polartec Alpha, lehká zateplovací nebo izolační tkanina, která je hodně nadýchaná, ale je taková hodně strukturovaná a děrovaná, takže za prvé dobře izoluje, ale také výborně dýchá. A tu pak doplnil tímhletím svrškem, který je kompletně z materiálu Pertex Quantum Air, takže té nejprodyšnější lehoučké tkaniny, která velice dobře odolává větru, respektive je neprofouknutelná a zároveň velice slušně pracuje i s nějakou vlhkostí zvenku, jak vidíte teď, trochu tady prší a krásně se na ní dělají takové ty malé kapičky. Takže DVR úprava funguje skvěle. Proč nás ale neba takhle zaujala, když už jsme vlastně recenzovali nebo představovali model Spike od Tylaku a zároveň jsme představovali i model Direct Alpine Alpha i Alpha Active, což jsou velice jakoby obdobné produkty. Je to tím, že neba k tomu všemu přistupuje právě tím jakoby zjednodušeným způsobem. Bere si jen dva materiály, bere si z nich to nejlepší a dělá tenhle produkt extrémně jednoduchý a tím pádem je extrémně funkční. První věc, na kterou se zaměříme, je střih. Tady se nedá bundě nic moc vytknout. Střih je jednoduchý, ale dobře zpracovaný, takže mým proporcím sedí velice dobře velikost L, pokud se nepletu. Prodloužené rukávy, aby nějak bunda neomezovala v pohybu, prodloužený zadní díl, stahování spodního lemu, zakončení rukávu na pruženky. Tohle všechno, jak jsme u Tylaku zvyklí. Kapuce, kterou je tahle bunda nebo tahle střední vrstva doplněná, je zase taková ta kompaktní, která se hodí pod přilbu, ale není nijak zateplená. Je jenom z toho lehkého šustáku Pertex Quantum Air a v tu chvíli neočekávejte nějaké velké zateplení nebo nějaký zvýšený teplý komfort, ale očekávejte skvělou ochranu proti větru. Tímhle můžeme říct, že výčet technických prvků u téhle bundy končí, ale určitě stojí za to zmínit ještě jednu věc, a to je rozložení té izolace Polartec Alpha. Tu najdete v podstatě po celém těle, z boků, na zádech i zepředu, ale ta izolace nekončí v místě ramene, ale je přetažená trošičku níž přes rameno a je to vlastně ve stejném duchu jako u modelu Spike, jde o zateplení toho ramene. Když pak jedete někam z kopce, ať už jedete na kole na běžkách nebo třeba na skialpech, tak to zateplení toho kloubu jsou velké plusové body, je to velice příjemné a komfortní. Kam jsme tuhletu střední vrstvu vzali? Byly to Tatry, bylo to i Česko a bylo to i Rakousko, Alpy. A co se týká aktivit, tak to bylo zimní lezení, běžky a skialpy. A jak fungovala? Dobře, nebudeme chodit okolo horké kaše. Z těch modelů, které jsme zatím zkoušeli z materiálu Polartec Alpha, tak nám tenhle model přijde asi nejuniverzálnější ve smyslu prodejnosti, nízké hmotnosti a ochrany proti větru. Myslíme si, že nejlépe nahradí softshellovou vrstvu s nějakou tenkou flískou a zároveň si udržuje tu prodyšnost na ještě trochu vyšší úrovni než lehký nemembránový softshell. K samotnému testování, dva dny zimního lezení v Tatrách, jsme v téhle bundě strávili třeba 80% času a i když nebylo úplně pěkně, tak nám pod ní stačila silnější vlněná vrstva, konkrétně to bylo triko od Woolpoweru. V téhle kombinaci jsme zvládli při neúplně rychlém postupu po hřebeni být i v teplotách těsně pod nulou a za poměrně silného větru. Kapuce, byť je dělaná pod přilbu, tak se dá s trochou fantazie přetáhnout i přes přilbu, respektive přes její zadní část, takže vám v pohodě zakryje uši a to, na co vám nejvíc fouká, tedy zátylek. Takže v tomhle ohledu velice dobré řešení, co týká padajícího sněhu, který může natávat na bundě, na vršku, tak to všechno DVR úprava zvládne bez problémů. Co se týká
ski alpinismu nebo běžek, tak na běžkách jsme běhali bez batušku, tam jsme neočekávali nic jiného než skvělou prodyšnost, a to se potvrdilo. U těch ski alpů tam jsme postupovali i s těžším batohem, dokonce i s hodně těžkým batohem, a tam se ukázalo, že ta prodyšnost toho Polarteku Quantum může mít nějaké své limity, ale tam jsme opravdu už šli za nějakou hranici, kdyby bylo rozumné postupovat ve větru odolné vrstvě. V klidu bychom v ten moment mohli jít i v něčem, co trochu profoukne a tím pádem trochu lépe odvede vlhkost od těla. Ten poslední aspekt, který bychom u Tilaku neba chtěli zmínit, je její vzhled. Ten z našeho pohledu působí ze všech těch různých iterací materiálu Polartek Alpha asi nejvíc civilně, nejméně technicky, a proto se nám vlastně přijde hrozně praktický, protože ji můžete vzít klidně i do města a nikdo se na vás nebude dívat jako na horolezce, který právě zlezl z Mont Blancu. V tomhle ohledu je neba tak trochu unikátní a za nás opravdu hodně povedený produkt, který doporučujeme každému, kdo se chce v horách pohybovat rychle, chce dobře izolující a zároveň skvěle prodyšnou vrstvu.